Ale to nedám. Já taky ne. Já taky, no, já do tebe jo, já ti věřím. Takže půjdu na jedničku, hraješ si se spojkou, to reguluješ a lehce si připrstíš zadní brzdou. Ale jenom lehce, jenom aby tě to zpomalilo, protože když zastavíš, tak konec, jo? No, tak konec. No. Je to těžké. Co do toho pověš? No, pointa je v první řadě v tom, dobře si najet. Když si blbě najedeš, to znamená, že to budeš krouhat k tomu vnitřnímu kraji, tak to nedotočíš. To bys to fakt musela zlomit pod sebe a to je trošku jiný level. Takže ty to musíš udělat jakoby vyčúraně, ale de facto správně, jak bys si měla najíždět normálně do klasických zatáček, jo? K té vnější hraně a pak to začíná. S tou mojí. A brzdil si to zadní brzda? Jenom lehunce. Jo, možná by to ani nebylo třeba, ale musíš si to víc hlídat potom s tou spojkou. Nesmíš to hodně rozjet, jo? Jeď prostě plynulou, pomalou jízdou a snaž se ji udržet. V momentě, kdy budeš zatáčet, budeš v tom jako mírným náklonu a budeš to točit, tak tu spojku trošku víc pust, aby ta motorka měla tendenci víc zabrat a vytáhnout tě z toho. Když vyjedeš, vůbec nic se neděje, jo? Máš klobyšku, co? Ale tam jsem si přišla pánu maličko. No? Já už se nemůžu. Já už asi nemůžu. Psychicky. Makat, makat, makat. Ať neděláš v mostě ostudu. Sama sobě. No, to běví. Ne, ne, to já neznám, kdo to je. To bylo ošklivý. No. Já jsem to skoro je. Ale není. Jsem nahoru, jo, to má větší. No, když tam dala sotva 5 litrů teprv. Tam mám malou nádrž. Já vím, že jo. 2000 years later. To nedáš. Nevadí, že se nasundám helmu. Myslíš od té policie? Šandy fungují, furt na mě koukají všichni. Hlavně ze zadu. No. Když jsem tam platila, tak když jsem se otáčela, tak všichni na mě koukají. Dobrý večer, mohl bych vás poprosit o dobití nejprve kartou. Já můžete? Je to, ne. Hm? Můžu jo. Hm? A kam se to strká? No tam dolů. Jo. Ne, tam dolů. No. Kam se to strká? Už jsem to tam dlouho nestrkal, no, ježiš, tak nevím. Já, tak ještě, že vám umím poradit. No přesně, to jako. Vím, kdy přijít, že jo. Vytáhně to. No, ani vytáhnout už to neumím včas. Zanda to neumíte vytáhnout. No, to je neštěstí. Je špatný. Tak a teďka jenom projďte teda. No. Jo, tak to bych už mohl zvládnout. Tak plivu a tak. Tak jsme
to společně. Tak jo, děkuju za asistenci. Na shle. No, tak jsem se zasmál. No, jsem to strčil jinam, než jsem měl. Kudy chceš? Je to jedno. Ty jsi vedoucí skupiny, jeď. Cíl je znám. Je to jedno. Tady můžeš jet podolákem. Můžeš si v něm zastavit, aby ses vyzkoušela rozjetí do kopce.